Na začátek se musím omluvit, že jsem dlouho nevydal žádné video, protože se mi rozbil počítač a nemohl jsem tudíž žádná videa stříhat ani vydávat. Za to ale teď vydávám 3 na jednou. První právě sledujete a na ty zbylý dvě máte odkaz v popisku videa. Čaues, ahoj, já vás ještě jednou vítám u dalšího nového videa. Tentokrát, jak už pozadí napovídá, a taky moje tričko, to bude o Marvelu. Poslední dobou totiž Marvel na mém kanále celkem upadá. Proč? Protože figurek už vychází čím dál tím míň. Vycházejí teda jasně, po každý jednou za 14 dní, ale ne vždycky si tu figurku koupím, protože to třeba není až tak úplně úžasná figurka. No ale teď se to ještě změní. Figurky totiž od následujícího čísla 6, od 66 budou vycházet už jenom jednou za měsíc. Čili 15. července vyšlo číslo 66 teda, a další 67 vyjde až 19. srpna. No, je to trošičku komplikovaný, nicméně už se blížíme k závěru a Eagle Moss už prozradil, že těch čísel bude pouze 70, neprozradil jaký, to je podobný. No a čili v říjnu se kompletně s edicí Marvel rozloučíme. Taky mě to netěší, já vím, je to smutný, konec jedné éry. Nicméně věřte tomu, že nás spousta videí ještě čeká, vás i mě, já se na to hrozně těším. Pokud chcete, aby vám žádný z nich neuniklo, tak nezapomeňte samozřejmě dát odběr, like, nějaký komentář, ten potěší. A když už jsme u toho, tak v jednom z těch 3 videí, který jsem teď pospolu vydal, tak je odkaz na soutěž. Hledejte, všechny si je projeďte a uvidíte, o jakou soutěž se jedná. Každopádně teď už to nebudeme okecávat, zdržovat a jdeme na to. Nejaktuálnější čísla jsem si připravil do tohohle nejnovějšího pořadače. Číslo 64, a teď už to nespletu, protože ta tady mám přímo i napsaný, je Hela. Na tu jsem se strašně těšil a rozhodně, opravdu vůbec, mě nesklamala. Jediný co, ale tak to se dalo poněkud očekávat, vysvětlíme si to u figurky, měla něco na sobě trošičku malinko ulomenýho. Nevadí, já jsem zdatnej lepič a o figurku jsem se náležitě postaral. Podíváme se, co se tady o Hele píše. To, že je to bohyně smrti, to všichni víme. Pseudonymy známe, nemá identita, nemá dvojí identitu, no je to úplně jednoduchý. Budeme se zabývat tou filmovou Helou. Víme, že Loki a Thor jsou její bratři, Odin je její otec, no a to je tak možná všechno, co o ní vlastně víme, co se týče příbuzenstva. Nicméně v tomhle časopise, který nás odkazuje na tu komiksovou postavu, se toho o Hele dozvíte daleko víc. My se ale podíváme, pro nás je důležitý, jestli je tam plakát. Plakát tam není, je tam vlastně takovej souhrn klasických momentů, řekněme prostě 3 nejzajímavější obálky komiksů, ve kterých se Hela objevila. A pak je tady samozřejmě odkaz na další číslo, ovšem to si ukážeme až za chviličku. Teď jdeme na figurku. Figurka je v obrovský krabičce, což je prostě super, ale je to zároveň hrozná nevýhoda. Když máte třeba jako já strašně málo prostoru v poličce, pak vás to nepotěší. S Helou musím zacházet opravdu hrozně opatrně, protože je to křehká figurka. Můžete na ní ulomit jak ten plášť, tak hlavně ty rohy. A to je přesně to, co mi přišlo ulomený, ne přišlo kecám. Já už nemám předplatný, já si pro ty čísla chodím do trafiky. No a v trafice zkrátka prostě není taková ohleduplnost vůči těm časopisům, furt jsou to jenom časopisy. A navíc je to zabalený v té krabičce, takže ne každýho by napadlo, hele, asi to bude křehký. Takže vůbec nikomu nic nevyčítám, jsem strašně rád, že se to dalo slepit a že ji teď můžete vidět v detailu. Jak vidíte, Hela, byť je to vlastně komiksová figurka, tak vypadá úplně stejně jako ta filmová. To se mi na té postavě hrozně líbí, že prostě jí nepředělávali, protože ten její úbor, ten kostým prostě vypadá naprosto geniálně.
Plášť má úplně skvěle udělaný, je i celkem pevný teda, no, tak jsem se splet, že by se dal zlomit, ale tak dal by se zlomit, ale je celkem pevný. Je moc hezky vytvarovaný. No a ty parohy, to už je jenom takový doplněk, ale bez nich, no přiznejme si, jak by vypadala. Blbě. Hela je prostě topová figurka a myslím si, že z celý té série, no řadí se mezi ty nejlepší. Já osobně za úplně nejlepší figurku celý té série pořád považuji Venoma. Nejzajímavější ale na tom je, že Venoma u mě v recenzích tady na YouTube nenajdete. Já jsem ho totiž hodnotil pouze a jedině na Instagramu. Takže běžte na můj Instagram Aleš Kaizner a tam v těch výběrech si to najdete. Tam uvidíte Venoma, tu nejhezčí figurku z celé série, za mě teda. Hela je ale třeba hned na druhém nebo třetím místě. A co je po ní? Tak jako hezky jsme najeli na ty figurky, takže se nabízí začít figurkou a ne časopisem. Ale to by nebylo ono. Hela nás totiž odkazuje na číslo 65 a to je Nova. Nova, pozor na to, je to ten Nova, ne ta Nova. Jméno samozřejmě podle hvězdy, jak vidíte, tak hvězdu jako takovou má i na helmě. Pojďme si o něm něco říct. Superhrdina známý jako Nova je skutečně multidimenzionálním bojovníkem. Je nositelem kosmické síly, mocné Nova Force a zapřísahal se k obraně vesmíru, ale navíc zároveň bojoval proti zločinu i na Zemi, přímo v ulicích měst. A to jak solo, tak i jako člen týmu divochů, kteří si říkali New Warriors. Noví válečníci samozřejmě. Jeho skutečné jméno Richard Ryder, povolání dobrodruh voják, předtím středoškolský student. Kdo z nás nebyl. Nova je rozhodně zajímavá postava. Mimochodem měl se objevit už v Avengers, nebo se o něm taky spekulovalo do Strážců galaxie. Teď to ale vypadá, že Nova dostane vlastní film. To bych ocenil. Plakát nevypadá až tak dobře. Ale co vypadá hodně dobře, tak je následující číslo. Já to mám samozřejmě v obrácení. Hobgoblin. Hobgoblin pro ty z vás, kdo ho neznají, tak je komiksová postava, v žádném filmu se zatím neobjevil, nebo o něm minimálně nevím. Filmy Marvelový mám všechny schlídnutý, seriály ne. Ty jsou na té Disney platformě a já nevím, jak se k ním mám dostat. Hobgoblin bude další číslo. Já vám ukážu komiks, ve kterém se Hobgoblin nachází. Je to prosím pěkně tento komiks. Začal vycházet poměrně nedávno. Dokonce vlastně jsem o něm v jednom videu mluvil, pořídil jsem si totiž i předplatný, protože k tomu nabízeli flešku Spidermana 2 GB, to se docela vyplatí, je moc hezká. Nicméně určitě se tenhle ten komiks dá ještě sehnat, vím, že vychází i dál, takže pokud by se vám líbil, tak si prostě můžete kupovat další a další čísla, ale v tomhletom prvním je právě zmínka, celá kapitola o Hobgoblinovi. Takže takhle nějak to vypadá, ale potom je tam samozřejmě nakreslený i líp a myslím si, že i ta figurka bude stát za to. Teď ale, jak vypadá Nova? Když jsem viděl, že bude vycházet po Hele, celkem jsem se na něj těšil, ovšem tady už to nebylo tak jednoznačný, jo, prostě ten už mě trošičku zklamal. Berme ohled na to, že je to ručně malovaný a ručně tvarovaný, čili nemusí vždycky ty hvězdy vyjít, já osobně. Nenakreslím rovnou nebo rovnoměrnou hvězdu nikdy v životě. Tady se to taky nepovedlo. Jak vidíte, ta na obličeji není úplně dotvarovaná, horší to je ovšem s tou, kterou má na zádech. Tam jsou ty nerovnoměrnosti celkem jasně vidět. Jinak je ale moc hezky barevnej. Modrá, žlutá nebo taková zlatá, je to prostě moc hezká kombinace. Vytvarovaný v ostatním smyslu je celkem hezky a jediný co, no takže není až tak dobrý v obličeji. Zkrátka jsem neměl štěstí na úplně nejlepší kousek, nicméně tím, že pro ně chodím do trafiky, jak už jsem říkal, tak jsem si nemohl vybírat. Nova. Moc krát vám děkuju, že jste se dodívali až sem, další Marvel videa vás samozřejmě čekají, ovšem k tomu mi musíte dát odběr, aby vám ty videa neunikly. No a ještě jednou vám připomínám, je to taková maličkost, ale budu moc rád, když se zapojíte. Mějte se pěkně, čaues.